Ahoj všichni, já jsem Petr Vocelka a vítám vás tady zpátky u nás ve světě chytrých hraček na PC.cz. Dnes se společně podíváme na Xiaomi Redmi 1S, což je telefon nejnižší cenové kategorie, který nabízí 4-jádrový procesor, 8-megapixelový fotoaparát a 1 GB paměti RAM. To celé s nástavbou MIUI, pojďme se na ně podívat. Když přišli na trh v roce 2014 telefony Xiaomi, nikdo moc nevěděl, co to má čekat. Většinou se jednalo o šedé dovozy nebo tak. Teď už se o to stará komunita česká a právě díky ní tady dnes můžeme testovat telefon Redmi 1S, který, jak jsme říkali, má 4-jádrový procesor o taktu 1,6 GHz, k tomu 8 GB úložiště vnitřní, 1 GB paměti RAM a 8 megapixelový fotoaparát. Přední strana je tvořena displejem o úhlopříčce 4,7 palce, to je zhruba 65% veškerého prostoru, který na přední straně je. Displej je kryt odolným Dragon Tail sklem, což je konkurenční technologie známější Gorilla Glass. Na pravé straně vidíme nezvyklé ovládání hlasitosti a tlačítko pro vypnutí. Na vrchní straně je umístěn 3,5 mm jack pro sluchátka, čočka fotoaparátu a reproduktor pro hovory. Levá strana neskýtá vůbec nic. Při pohledu na displej ale vidíte, že viditelnost na slunci bude díky odleskům problém. Symboly dotykových tlačítek v noci nesvítí, jedná se pouze o červenou barvu. S trochou cviku ale telefon budete brzy ovládat i poslepu. Přední kamera svou kvalitou neoslní, na blejsknutí nějaké té selfie na Instagram ale určitě bude stačit. Ještě si rozebereme spodní stranu, kde je napájecí konektor a mikrofon. Na zadní straně potom dále máme reproduktory a čočku fotoaparátu s bleskem. Na telefonu běží Android upravený s nastavbou MIUI, která je tak obrovská, že v podstatě by to vydalo za téměř samostatný systém. Ta se snaží kopírovat iOS od Apple a proto tady nemáte žádné menu v podstatě s aplikacemi. Všechny aplikace jsou klasicky na ploše a vy si je můžete tedy pouze jako přehazovat mezi plochami. Widgety klasicky existují, fungují, s těmi problém není. Co se multitaskingu týče, tak to je tady trošku problém. Telefon má strašně málo paměti RAM, proto pustit si Chrome a přitom ještě Messengera od Facebooku je prakticky nemožné. Ten telefon se seká, nejde to. A pak, když budete používat vnitřní prohlížeč, klasický, doporučený výrobcem, tak nebudete mít asi žádný problém. Messengera nahradíte něčím, co není tak náročné a bude to v pohodě úplně. Změřil jsem i rychlost spouštění telefonu, zabere mu to zhruba 30 vteřin, což je takovým standardem této třídy. Do telefonu dáte naraz až dvě SIM karty klasické velikosti. Jediné, co kazí požitek z volání, je reproduktor horší kvality. V hlučném prostředí si tak budete s druhou stranou hůř rozumět. Naopak fotoaparát byl na svou kategorii nadprůměrný. I přes horší světelné podmínky byly fotky použitelné a správně barevně vyvážené. Potěšila v dnešní době i hodně prezentovaná funkce HDR. Naopak vychytávka pro focení fotek v noci téměř neměla význam. Zachycení fotky trvalo mnohem déle, avšak se nijak nepodepsalo na zlepšení nebo zhoršení kvality. Také se mi líbilo focení v režimu panorámy, kdy jen držíte spoušť, hýbete telefonem a on si sám spojuje fotky do jednoho ultraširokého obrazu o maximálním úhlu 180 stupňů. Celkově jsou fotky pro účely rychlých momentek nebo selfie naprosto dostatečné. Klasický foťák si ale s sebou na dovolenou určitě vemte. Dále vám doporučím podívat se ještě na video natočené tímto telefonem. Najdete je mezi ostatními videí na našem YouTube kanálu. Děkuji za pozornost, hoďte odběr a čtěte PC Days.